zlobí, ale což... let go to se osmavka. Oh, really? Yeah. Okay. Best loot in the game. Hello! Yes, hi lady! It's game. We don't die, enemy die! We live forever! Vidím suku? Jdem na suku! Suka blíjat. No one more enemy here. No enemy here. Only we. Laggy. Post 30 FPS. Ale hovno internet, internet jede nádherně. Konečně nejsem na Wi-Fi, ale na kabelu. Na abelu. Ano tak, hro, co děláš? Skoč. Marku, karku, Marku. Sosnovka je naše malá kamarádka. To jí má každý velmi rád. Hlavně mazi, jo mazi jí má rád. Každý den v ní je minimálně 2 hodiny. Potom si řekne či 15,5. To je. Shotgunu, teď vážně nechci a. Proto tu si vezmu jo, vezmu jo, kárku beru tež. Tohle na obě. Cheekpad, extended. Ne, ještě hajde zatím, ale radši bych. Co lepšího? Bitch, please, jako! Děkuji za vybrání. Dobrou noc. Someone here shooting to me. Okay, one team is here too. To jsem si nepředstavoval. Jsem jak malá holčička. Si bych si neměl zpívat kvůli copyrightu. Tickpad mám na... I need some scope. 8 best. Be careful, one enemy team here. We have some yellow in you. To pro mě je lepší toto než Flash Hider, já Flash Hider musím. Where? He's slow.
No, zkusím ještě jednou. Aha. Já nemám AVM-ko nebo tak něco, ale bral bych spíš osmičku, než tady ty sračky. Panvičku, jo, tu beru. Guys, we must go. No jenom quick draw, extended a bez nábojů. Where? Rooftop. Roof? Okay. To si děláte píču! Well, everyone outside. One on one. One going to roof three. Go out, try to go to white zone, please. Je to ten sur retardní, vole. Roof of three has car. A rozbil z toho. On se úplně na něj vysere a jede do piče, vole. To je teammate za všechny prachy lidi. Člověk má karku, tým mu nepomůže. Kolik jsem si dal? Dal jsem si aspoň jenom jeden. On neví, jestli tady někdo je teda. A už začne kličkovat. Už teoreticky tam mohl zůstat on a odlibat ty týpky. A to se tam dal první prok, jo. Můj tým nedal ani jeden. Mít osmičku, tak je tam vydrtím všechny, dám jenom headky. Tomu na srdce bych dal headku. Než pro airdrop. Chtějí něco nejrychlejší, díky. To je píkování, jak prase.
Buri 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 yo. Buri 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 yo. Shen buri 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 yo. Radši bych si nechal tlen. Aspoň já. Budy budy M4 je. Yeah. Budy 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 je. Yeah. Budy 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 budy. Mně se rád, že třeba nemůžete mít first prison. Než ten týpek hraje, co byste se dívali ve first prison, pardon. Budi, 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 budi. Čapi, tak teď to hned doleva. Najde hovno zase. Hodil si red dotu na karku, karku na red dotu, co ty? Si všiml, že je tady balistická maska, která dělá úplný hovno, tak si ji vzal, protože ta jeho maska dělá taky úplný hovno a tak si ji taky vzal. Tlumič. Co? Na snipu? Ukaž snipu, jestli máš tlumenou. Ne, to bylo na tohle, to zase. A to se tu ve... To pověš jak kripa. Buď to běhá jak retard, anebo se zastaví. Nice. Proč si mi vzal debil ten scope? Já na to nemám. To má náboje, ty taky nebere. Všel jakou pičovinu vezme. A dobrý věci na ty vole, tak mi chybí na play resolve. A ok. Deepak hraje s vektorem. No to je bůž, takže uda. Stejně to nevyhraje, takže u dalších videí. Play resolve. A ok. Deepak hraje s vektorem. No to je bůž, takže uda. Stejně to nevyhraje, takže u dalších videí.